Co si dělám po tréninku 6 dní do mistrovství České republiky v kulturistice a klasik fyzik. Dávám rýžovou kaši s touhle vlákninou, je to psyllium, dávám cca 5 gramů, přijde mi, že mi to zasytí jakoby díl, ale bacha, dávajte třeba tak 5 až 10 gramů max, jinak buď se nevysereš, anebo se posereš. Jo, takhle to rozmícháš prostě, nic těžkého. Hodíš to do mikrovlnky, já dávám třeba 1,5 minuty. OK. Potom, co jsem se naučil dělat, viděl jsem to na TikToku, je to takovej proteinový, já nevím, dip, nebo dáš tam horkou vodu, rozmícháš to trochu, ať je to taková konzistence, naliješ to tam a brácho, nebudeš litovat. Potom dávám tady to mražené ovoce, jo, zamícháš to všechno a jdeš papat. Já tam dávám ještě mandlové máslo a toto je vše. Díky a čau.